lidi, dneska vám ukážu, jak získat Robuxy zdarma. Takže dáte si tady to, kolik máte Robuxů. Tak, kliknete na to. A tady si můžete dát kódy, jestli to chcete. No, ale my se toho klikneme na tadyto. Tak, teď jdeme dolů a dáme prozkoumat. A tady to se nám ukáže. No a kliknete zase tadyto. Na ten 0 Robux. Tak a dáte edit až HTML. Tak, máte to. A tečka. Tady si napíšete, kolik chcete Robuxu. No tak já si dám. Kolik bych se měl Robuxu lidi? Dám asi 1000. Nebo 1 milion. Tak, dáte to pryč. A máte tolik Robuxů. Tady to vám bude pryč, ale máte Robuxy. Takže čau.